den máme tady balíček s cívkou Nell Hunter. Co všechno s balíčkem přišlo, můžeme se podívat právě teď. Tak, v krabice samozřejmě normálně cívka, ale co s cívkou ještě přišlo navíc? Velkou výhodou je, že u cívky je kryt na cívku, že si cívku samozřejmě nějakým způsobem nepoškodíte. Tady vidíme, jak je krásně zalitá v plastu. Takže v ceně tedy je cívka, která pasuje krásně. Možná mám pocit, že je trošku volná, že by mohla být uchycena třeba při používání touto sponkou nebo nějakou gafou nebo nějakou páskou. Uvidíme, jak to bude v terénu fungovat, to si ještě ukážeme. Takže vedle cívky ještě tady máme pytlíček a v pytlíčku je šroubek na uchycení cívky k detektoru, což je super. Pak je tady páska na suchý zip, zřejmě k uchycení kabeláže cívky k detektoru, k tyčce detektoru. A pak tady máme dvoje těsnění, dva gumové kroužky, které přijdou ze strany na tu tyčku od detektoru a po stranách vlastně budou utaženy to tím šroubkem. Já se velmi těším tady na to, až to vyzkouším, protože začalo nám jaro, všude všechno kvete krásně, políčka, louky volají a touto přídavnou cívkou, která si myslím nebyla ani moc drahá, si krásně zvýšíme hloubkový dosah detektoru. A navíc k tomu mému Eurotechu Pro to bude velká změna, protože tam mám cívku koncentrickou a teďka budu mít vlastně tu dvojitou, tu double D, dvojitou D. Což je samozřejmě, to všichni určitě víte, jsou to vlastně propojené dvě cívky proti sobě. Uvidíme, jaký to bude mít pinpointing. Trošku se toho bojím, ale snad si zvyknu. Tak jo, děkuju moc za pozornost, v dalších dílech se podíváme na další věci, podíváme se na srovnání, podíváme se na hloubkový test, máme připraveno spoustu dalších věcí pro náš nový kanál. Děkuju mnohokrát, já se loučím a těším se při další návštěvě. Rozhodně si kanál odebírejte, dejte si tlačítko odebírat nebo subscribe, abyste nepřišli o další novinky a o další díly. Mějte se krásně, nashledanou.